Zdravím vás, tady Gala a tímto bych vás chtěla přivítat u dalšího dílu. Kdo viděl minulý díl, tak určitě ví, že dneska půjdeme na draka. Než začneme, chtěla bych vám poděkovat, strašně moc poděkovat za vaše komentáře, lajky, odběry a všechnu podporu, kterou mi dáváte. Takže teď už se vrhneme na hru. Dáme si nějaké brnění. Tak, ještě jednou. Tak, nasadíme brnění. Věci mám nachystané, nějaké poušny, šípy, bloky, něco na pár sněhuláků. Ty nám určitě v boji proti Endermenům hodně pomůžou. A vodu, enderperly a samozřejmě už nachystané enderkrystaly. Však myslím, že vidíte, co tady všechno máme. A můžeme jít teda na to. Aby byla upřímná, teda trošku se toho bojím. Je to přece jenom zase po dlouhé době, takže snad to zvládneme. Snad to nebude nějaký fail. Tak, Nether se nám načítá. Pomaličku, chvilečku musíme počkat, protože než se nám to načte. Tak, pojdeme trošičku. Tak, a vrhneme se na to. Doufám, že jsem na nic nezapomněla. Doběhneme tam. End portálu. A ještě přemýšlím, jestli jsem opravdu na nic nezapomněla. Luk máme, no mohli jsme si možná ten luk ještě opravit. No, snad nám to vystačí. Snad té budeme mít problém. Náhradní luk jsem si nevzala. Tak, šup do portálu. Zatím je tady bezpečno. Zatím tady žádného draka nemáme. Ten se nám spawne až za chviličku. Tak, Endermani, nekoukám na vás. Teď bychom teda nepotřebovali, abyste na nás nezačali útočit. Tak, a už budeme tady ve středu toho portálu. A hned se na to vrhneme. No, tak. Najíme se. A vrhneme se na to. Jeden krystál. Druhý. Třetí. Tak, dáme se do toho. Položíme si tady do středu Ender chestku. Máme tam ještě nějaké věci, nějaké šípy a nějaké ještě lahvičky. Tak. Opravdu se teda trošku bojím. No, tak jdeme na to. Tak, mrkneme a už se nám to tady přetváří. Už se nám obnovují věže. Wow. Tak, další. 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 Tak, a už bude drak za chvilečku. Trošku odstoupím, abyste to viděli pěkně. Tak, a už ho tady budeme mít. Wow, tak. A už tady máme draka. Tak jdeme na to. Doufám, že na nás po nás nepůjde. Tak, začneme odstřelovat věžičky. Drak, wow, už po nás jde. Wow. Bude trošku divoké. Takže začneme věžičky. Nepovařilo se. Druhý pokus, bezva. Tak, draku, teď nás nech, teď tady máme práci. Bezva, druhá. Endermane, nekoukám. Další věžička. Bezva. Zatím se nám to daří. Uvidíme, jak to bude dál. Tak napřed si asi tady zrušíme všechny tady tyhle. Výborně, to se nám taky povedlo. Zatím se to daří. Tamhle je už zrušená. Co tady? Trochu vejš musíme. Ne, taky vedle. Už jde po nás. Mohli bychom si sníst trošku jablíčko. Pro jistotu, nebo zatím ne? Ne, zatím ne, zatím vydržíme. Tak, půjdeme se pojat trošku nahoru, protože nemám moc představu, které věžičky... Už po nás jde někdo. Je to drak, to byl asi drak. Musíme si hlavně dávat pozor. Počkáme si, až se usadí na portálu. Nebo už se zkusíme vyšpalat nahoru. Kde pak si draku? Ty po nás teď půjdeš. Tady ještě jedna věžičku vidím. Tak. Bezva. Ne, ještě ne. To se dračí dech.
Ten si nabereme, až budeme mít věžičky odstřelené. Tak, ne, ne. Tak to zkusíme z vrchu. Tak to zkusíme z vrchu. Vezmeme si bloky, kde si draku. Půjdeš po nás? Nepůjdeš, by si sednout. A výborně, teď si šel sednout. Takže my si tady honem vyskáčeme. My si tady rychlo vyskáčeme nahoru. A já jsem si nevzala ten, jo, mám ho tady dobře, krumpáč, ten budeme potřebovat. Tak. A honem teda krumpáčem, šup, bezva. Teda, teď nám teda dal. Opatrně, ale výborně, zase jsme zrušili jednu věžičku. Wow, zapomněli jsme ty sněhuláky položit, ale zatím endermeni dobrý, zatím nás ti endermeni víceméně nechávají na pokoji. Tak. Wow, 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 ten je teda divokej, takže tuto máme, takže půjdeme na tuhle věžičku, takže zkusíme na tuhle věžičku, kde máme draka, draku, kde pak si? Snad jsem se na Endermana nepodívala. A teď půjde, ne, healuje se výborně, tak půjdeme nahoru, rychle, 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 dokud se healuje, a už jde po nás, tak rychle, rychle, ať se nám to podaří. Výborně, výborně, tak, rychlost kopa dolů. Wow, tady jsme měli zničenou hlínu. Tak. Wow, zatím je to docela drsný. Tak, podíváme se, kde ještě věžička. Draku, nech nás na pokoji, my teď s tebou nechceme bojovat, až za chviličku přijdeš na řadu. Tak, kde ještě máme nějakou věžičku? Ještě tady se nám hýluje. Wow, draku, draku. No, aby nás nevypinklo z ostrova, to by bylo teda hodně nešťastný. Tak, tady se nám healuje, takže tady rychlo nahoru. Rychle, rychle. Rychle nahoru, dokud se nám healuje. Tak, teď nás teda vypinkl, to se nepovedlo. Honem jablíčko. Tak, kde pak jsme byli, na kterou tu vyšičku jsme lezli. Tady musíme být hodně opatrní, aby nás nesestřelil dolů. Kde pak jsme měli tu věžičku? Já je tady pořádně nevidím. Na to musíme být opatrní, protože jakmile nás drak sestřelí dolů, tady máme nějakou věžičku. Ten nám teda dává. Ten nám teda dává. Docela se bojím. Draku, nech nás. Teď nás nech. Teď my potřebujeme. Už jsi na portále. Už se hýluješ tady na portálu. Sedíš? Ne. Tak šup, na portál sednou, tady ještě nějaká, zkusíme ji sestřelit takhle. Ne, nepovedlo se. Ještě jednou. Vypadá to, že to bouchlo, i když to nebylo slyšet. Draku, draku, ty nám teda dáváš. Trošku si dáme zase jablíčko, ať vydržíme trošičku. A už i endermeni začínají, wow, wow, wow. Začíná to být trošku moc divoké. Tak, schováme se. Už jde? Jo, už jde Enderman. Tak pojď, Endermane. Pojď. Už iš i drak. To není teda moc, moc nám to neulehčují. Tak, Enderman už je snad není naštvaný. Zkusíme teda vyšplhat ještě jednou. Snad nás drak neschodí. Tady si uděláme takový záchytný bod, kdyby jsme padali. Tak, snad nám vyjdou i bloky. Šup, jsme nahoře. Aha, tady už nemáme. Tak zkusíme si tady aspoň zlikvidovat nějaké ty. Tak, no, už padáme. To se teda vůbec nepovedlo. To se ale vůbec, vůbec nepovedlo. Takže honem, honem zpátky nahoru. Vezmeme si zase ještě bloky. Šup. Tak. A snad se nám to teď konečně podaří. Snad nás konečně nesestřelí. Měli bychom se trošku podívat, kde pak toho draka máme. Už nám zase ubližuje. Tak nenechá nás vylézt nahoru. Tak zkusím ještě jednou. Tak tady nám to nejde asi přes tady ty. Tak zkusíme teda ještě jednou. Si to tady odkopat. Potom dolů, snad se dostaneme dolů.
Tak, honem, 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 než nás Drek zase sestřelí. Oh, už zase. Tak to se teda vůbec nedaří. Jak se nám dařilo ze začátku, tak teď teda je to... Teď se nám teda vůbec nedaří. Oh, Tak honem zlaté jablíčko, ještě máme dost zlatých jablíček. Oh, draku, draku. Ty nám to teda vůbec neulehčuješ. No, pořád se nám tady hýluje. Musíme se tam dostat za každou cenu. Tak. Zkusíme tady z té druhé strany. Zkusíme teď tady z té druhé strany. Snad se nám to podaří. Kde pak si dráčku? Ještě nejsedíš na portále. Nás určitě bude zestřelovat. Tak, už letí na portál, vypadá to. Takže honem, honem nahoru. Sedí bezva, takže honem, honem na portál, než nás zase dostane dolů. Teda na portál, nahoru na věž. Ne, ne, nech nás, nech nás. Wow. Tak to jsme nestihli zase, tak zkusíme ještě jednou, tady si odkopeme nějakou línu, tak a honem zkusíme nahoru, snížíme jablíčko a už nám dochází lína, budeme potřebovat trošku víc, draku, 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 ty nás nech chvilečku na pokoji, ještě že máme feather falling, protože jinak teda už jsme byli dávno, dávno mrtví. Tak a honem, když nás sestřelí, honem, honem, ne, nech nás, nech nás, nech nás, my tady chceme být chvilečku. Rychlo, rychlo nahoru, protože nám to nejde. Jak to, že jsme tady, jak to, že nám nejde nahoru? Jo, už, rychlo, rychlo, nemáme čas se tady zdržovat, jo, my zaslezeme na tu věžičku, kde teda nic nemáme. Oh, tak honem, tak kde máme nějakou, tady máme. Šup. Tak, doufám, že nás teďka nesestřelí. Tady se nám hýluje. Tady se nám hýluje. Takže šup. Jedna. Druhá. Ne, ne. Ne. Tak zase nás dostal dolů. Tak, zkusíme vylézt na tuhletu. My už nemáme bloky zase. Wow. To se nám teda vůbec nedařilo. No a nejhorší, že teda opravdu nemá bloky, bude muset zase nějaké natěžit. Nech nás draků, nech nos. Takže tady si nějaké natěžíme. Je to rychlejší lopatou? Není. Krumpač. Takže natěžíme si nějaké bloky. Oh, ten nám teda dává, alala. Teda. Ten nám dává, já tušila, že to nebude moc jednoduché. A zvlášť, když natáčíme. Jo, ten automatický skok, no ten teda není moc dobrý tady při tomto, ale... Takže natěžíme si ho na nějaké bloky, aby se mohli zase nahoru. Oh, draku, draku. Honem se dojíst, aspoň jablíčkama. Bude nejlepší určitě. 15 bloků, no, to nám nebude stačit. Zase máme naštvaného Endermana. Tak, můžeme se i dojíst trošičku. Oh, wow, wow, tak snad to zvládneme. Zatím teda se nám až tak nedaří. Zatím se nám až tak moc nedaří. Takže snad to zvládneme. Oh, tak to nejpadá moc nadějně. 27 bloků, tak postačí nám to na věžičku. Tak na jakou věžičku teda? Podíváme se, kde se ještě hýluje. Kam se musíme dostat a měly by tady být ještě nějaká s tom... Tak, s kam ať se hýluješ, draku? Tady se hýloval. Viděli jste ho? Kde je? Kde se hýluje? Zkusíme ho trefit. Tady je. Zkusíme se trefit. No, tak takhle se netrefím. Dobře, takhle se trefíme. Takhle nám to se nejde. A on se nám to dělí bude... Ou, oh, ou, oh, ou, oh, ou, oh, ou. Oh. Draku, nech nás, nech nás. Tak, a kde pak máme ještě nějakého... Nějaký ten Ender Crystal, nějakou tu věžičku. Tak pojď, pojď. Je! Yeah. Oh, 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 snad nás nezhodí. Oh, dobře, spadli jsme na ostrov. Teda. Ten nám dává. Ale my ho to zvládneme. Tak, trošku zkusíme zranit. Půjdeme takhle pod něho a začneme ho trošku hitovat. Nejde, jak to, že nám nejde hitovat? Jo, teď, výborně, tak. A uvidíme, kde se nám... Kde se bude hýlovat a bude zlobit trošičku asi. Takže vždycky tady půjdeme. Tak vždycky počkáme, až se nám zase nabije. Máme plnou sílu meče.
docela mu ubírá. Máme dobrý meč, takže docela mu ubírá. A kde se nám bude žílovat? Ukaž. Ukaž, dráčku, mráčku, kde se nám bude žílovat? Nebo se nám už nehýluje, že bychom měli už zničené věžičky, ale myslím si, že ještě nějaká ta věžička určitě byla. Ne, netrefili jsme. Ou, oh, už se nám zase dává. Honem najíst. Honem najíst. Endermeni nás ku podivu zatím docela nechávají být. Což se až divím. Tak, a kde pak ho máme? Tady si, dráčku, tak. Už tě zabijeme. Já teď už nám nepůjde zase healovat. Wow. Tak musíme pod tebe. Šup, honem. Tak. A půjdeme do tebe. Tak třeba se nám podaří zabít draka, i když nejsem si jistá, jestli máme všechny věžičky zničené. Nevím, jestli ten drak nám tady moc neřve, jestli je mě slyšet. Tak. Ještě nám vydrž sedět chvilečku. Ještě chvilečku. Dobře. Tak na podruhé. Tak, kde pak si... Healuje se nám ještě drak, nebo už ne? Healuje. Nehýluje, vypadá, že ne, že už možná máme ty... Au, zase nám tady hodil ten dračí dech. Možná bychom si měli ještě nějaký nabrat. I když už doma máme z toho minulého zabití draka. Tak ještě mu trošku ubereme. Jestli se mi podaří trefit. Wow, tak. Dáme si nějaké ty... A zkusíme nabrat pár lahviček. Tak, zkusíme nabrat pár lahviček. Tak, výborně. Tak, ještě draku nám trošičku tady jde chudej. Výborně. Tak, nabereme pár lahviček. O, vypadá, že máme plno. A tak, jdeme na to. Jo, drak je tady. Teď je tady teda, teď tady teda se snaží bránit, seč může. Ale my i přesto se pod něho dostaneme. A myslím si, že už se nám... Tak teď teda, tak to se nám teda nepovedlo, škoda, že jsme nestihli se najíst jablíčka, tak to byl teda fail, ale zkusíme to ještě jednou, rychlo tam doběhneme znovu, vezmeme si do ruky jen náhradní meč a snad nám tam všechno zůstalo, meč. Druhý meč náhradní, brnění snad přežijeme, nebo si radši vezmeme náhradní, nebudeme riskovat, takže máme tady nějaké náhradní, bez botů teda, tak aspoň náhradní brnění. A honem zpátky do endu, tak toho jsem se bála, že nás ten drak teda zabije. Wow, tak ten má teda sílu, no. Vidíte, nic snadného, alespoň pro mě. Tak, honem tam doběhneme, ať nepřijdeme o ty věci. Honem načíst, honem. Tak. Necháme načíst nedr a honem zpátky, ještě že cestu nemáme dalekou. Honem si tam doběhneme pro ty věci. A doufám, že se nám drak moc zpátky nehýloval, že to zvládneme. Už se nám krátí čas, už natáčíme docela dlouho, ale nevím, jestli někde neudělám nějaký střih. Uvidíte sami, naši smrt vám tam samozřejmě nechám, abyste o nic nepřišli. Tak, honem, jídlo jsme si nevzali, ale snad si honem teda nějaké, snad nám tam zůstane, to by teda byl pěkný další fail, kdyby nám tam nezůstalo. Tak na Endermany teď nebudeme koukat, protože nejsme až tak dobře vybaveni. Věci bychom měli mít někde tady v prostředku, takže honem pro ně. Draku, teď nás nechej na pokoji, zatím se nedohýloval. Nech nás. Kde máme ty věci? Honem najít věci. Kde máme ty věci? Honem najít věci. Věci tady, bezva. Tak, honem pozbírat věci. Honem pozbírat věci. Šup, všechno pozbírat. Ne. Wow, nemáme feather falling. Honem boty feather falling. Honem jablíčko spapat. Honem spapat jablíčko. Nech nás, teď nás nechej, teď se musíme trošku spamatovat. Tak, honem jídlo, kde máme jídlo? Jídlo jsme ještě nesebrali. Kde máme jídlo? Honem, kde máme to jídlo? Tady se nám válí. Bloky, šípy nějaké. Tak, něco si uklidíme do česty.
Tak, honem jablíčko. Už moc jablíček nemáme. Tak, doufám, že nás drak zase nevypinkne. Honem jídlo na lištu. Jídlo, nějaký potion. Enderperly bychom taky mohli využívat. Tak. Wow, ne, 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 draku, draku. Vlečku nás nech, než se zpamatujeme. No, drak se nám steká. Už nemá moc životů. Takže se nám trošku víc steká, ale snad už ho teda porazíme konečně. Tak, wow, draku, ne, ne, ne. Onem enderperlu. No, tak. Tak. A tak snad už tě porazíme. Ty nám teda dneska dáváš. Rychle, už tě chceme porazit. Ještě nám chvilečku seď. Ještě vydrž. Ještě, wow, tak sláva, podařilo se nám. Tak, drak je zabitý. Nějaký dračí dech snad máme. Tady 30 lahviček, výborně. Oh, takže nějaké expíky, ty se nám teď budou hodit. Výborně. Takže draka máme zdolaného. Tak. Bezva. Podíváme se, jestli se nám tady vytvořil další ten portál. Měl by se nám tady vytvořit další ten portál do té dimenze, nebo do toho, na ty další ostrovy. Ale vypadá to, že ho tady nikde nevidím. Podíváme se, oběhneme to tady do kolečka a mělo by to být vidět. Šup, tady máme jeden a ten druhý by se nám měl vytvořit hned nějak vedle něho. To se nějak tvoří takhle do kolečka. Jo, takže tady je jeden a tady hned vidíme už ten druhý. Výborně, takže tady vidíme, že máme zabitého dvakrát draka, máme dva portály. Takže výborně, takže já se s vámi pro dnes loučím. Ještě bych chtěla teda vás poprosit, abyste mi do komentářů napsali, jak se vám tohle video líbilo a případně, co byste chtěli do dalších videí vidět. Já teda pro další díl mám už něco nachystaného, zatím nebudu prozrazovat co, ale určitě mi napište do komentářů, co byste rádi viděli, co bychom měli dělat v dalších dílech. Takže příště někdy zase ahoj!